své závislosti. Jaký to tam je? No, zvykneš si. Se marně pokoušejí zbavit. Ať se pobiju, jen když se napiju. Trpký příběh ze života za branami léčebny. Opatrně, opatrně. Vám se u nás nelíbí? Nelíbí, je to tu nespravedlivé. Se skvělým hereckým obsazením. Dobří holuby se vracejí ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.